차? Tady asi ne. Ale je na naší straně v Irsku. Ve severním, podle mě. No a viděl jsem tam nějaký to. Čaj v pokoji. Cože to mají? Pokojský čaj. Ty jedu. Muzeum. Mají tam čaj. Místnost na čaj, ne asi? No, místnost na čaj. Zase místnost. Skuj! Pátečka. Pávy nelítají. Poskakujou a chodí. Dobrý den, pane Páv. Pan Pávek. Asi tam jako úplně se mi to jako nepovede, jako když je to takhle vysoko. Umíš triky. Record of its prehistoric past, a record that has been largely obliterated elsewhere in Europe. But now, the truth about our distant past is finally emerging. Cutting-edge science is slowly peeling away layers of the secrets lost in time and rewriting Ireland's ancient story. Oh my God.